Přátelé, 21.8. jedu do Holic, uvidíme se tam, pátek, sobota, neděle, možná. Přijďte se podívat, přijďte se podepsat do stanu, nebo se jenom klábosit. Mám tam nějaké věci na prodej, mám tam anténu, mám tam 5.8, mám tam bumeranga na balkon, mám tam multibanda, potřebuji se toho zbavit. Přijďte si proto, nevezmu to domů, přijďte si proto a budu se těšit, no. Takže 7-3, ahoj.